Polák, na prawo. Pokud někdo jako studoval na internetu nebo neví, ohledně těch pravidel, nějaké věci, já se to pokusím zhrnout. Člověk, jestli můžete si to zapauzovat a poslouchat. Jako to. Vždycky si první vybíral ten, kdo vyhrál ten předešlý zápas. Body se počítají tak v základních skupinách. Hraje se teda na dva zápasy, ne na dva vítězné zápasy. Čistě dva zápasy po třech kole. Já Haken na 11.